Čau čau, já jsem Kuro a vítám vás u videa ze hry The Forest. Ale možná si říkáte, Forest? Proč by si hrál Forest a sám, když se dá hrát v Počkej, zadrž. Já vím, že se to dá hrát v multiplayeru. A nebyl bych to já, abych nějakou multiplayerovou hru nehrál s Bobchosem. A nebo čus. Já jsem Bobčus, neboli taky Bobchose, a.k.a. Riku, já vás všichni zdravím a vítám. Tak, jen takhle do úvodu, možná si říkáte, že to vypadá jako hovno ta hra. Ono je takový zvláštní, tak jako si řeknete OBSko, fajn, hra, fajn. No jenže ty dvě věci se totálně nesnáší, mimo natáčení mám 70 fps, zapnu OBSko a hra si řekne, no tak půjdeme na to hezky zlehka. To jsou jak takový dva lidi, kteří prostě si řeknou, fajn, budeme spolu, ale půjdeme na to pomalu. Ano, ano. A víte vy co? Na to se nedá koukat. Já to tady přehodím a normálně se z toho všichni poserem. No, hned to vypadá jako menší opno. Tak, nudle, špagety, všechno možný, čínská instantní polívka, co jinýho tady čekat. Můžeme jít. Jo, tak to byl pěkný jump, ale... Tak, kámo, ten kámen? Jakože halo? Kámen zde? Ne, tady kámen. Wow. Tenčí kámen. Hej, počkej. Kámo, to si děláš prdel. Pojď sem za mnou takhle. Co? Kde seš? Tady, za tím letadlem. No. Kámo, tady to znáš, vole. Moc dobře, kurva. Ne. Jen aby bylo jasno, my jsme to chvíli hráli, The Forest. A měli jsme dům přímo tady na tomhletom místě. Dokonce jsme to i natáčeli, ale dopadlo to tak, že... nechcete vědět. No prostě... Zničili nám základnu, takhle to řeknu. Jo, přišli tam dva, tři mutanti, prostě útok, byl to kolikátej? 7., 8. den? Tak nějak. A prostě nebyli jsme ani v jedné kejvce, kterou máme vlastně hned tady za rohem, když to tak vezmu. A jako prostě bylo to velký halo. Takže nás donutili se přestěhovat na vodu, což tady je vlastně úplně k hovnu, protože odsaď se na moře nedostanete. Ne tou velkou sračku, co jsme měli my. No. Já. Ale že to bylo vypimpovaný. Ty vole, to byl raft, který jste neviděli ani v raftácích, ty vole. Chlape, já tě chci jenom otevřít. Děkuji. O, hodinky. Zajímalo by mě, jestli tady stejně jako když jsme to hráli poprvé, budou lítat kufry, klády a kameny. Definitivně. Ale tady vždycky byl... Jo! Furt tady lítá chlapec, počkej! Ty kámo, mi přede mnou utíká, tak to ne, chlapče. To ne, pane. Tak. Ne, já nechci kácet. Tak, to je ono. Chlast. Zajímavý, že... Kámo, tady... Jo, to je listí, já myslím, že tady odlítávají kusy hadru z těch kufrů. Já se jdu vykoupat. Já se napojím. No, to jsem celý já. Hej, a najednou už nejsem takový černoch. Jsem menší černoch. Ty vaj, kámo, ta voda normálně totálně píše, až se mnou hází. A víš, jak by to řekl náš pan prezident? Nechci to vědět. Tak dobře, tak nic se nedozvíš. Ale hádám, že máš potom vyrozku. Definitivně. No hele. Kam půjdeme pít let? Někam, kde je to bezpečnější. Já mám takovej vytipovaný flíček. Pojďte za mnou, pane, půjdeme si hrát. Máš na ten stejnej nejdu. Ne. To nebude to samý. Bude jenom trošku vedle. Jenom kapičku. Jo, nezapomeň si tady nafarmit z těch, víš co? Jo. Whoop. Tohle mimochodem nejde zničit, já nevím, to je nějaké mystické místo? Ale totálně mystiko místo. Tvoje mám takový. Ale, on se dá nějak vycraftit ten větší sáček na to. Crafting guide.
Tady je ten. Počkej, jestli to najdu. Aha, tady to není. No, tak to je teda ale smutné. No, každopádně se tady dá vytvořit taková... Když si vezmeš jakože toulec, akorát na klacky, no. Jo, takhle. Takže jako to se poměrně hodí. Tak jo, tak valíme. A dám si houbu, ať to mám aspoň zapsaný ve svým deníčku. V deníčku. V mém žurnálku. Jinak, já, než se na to zase naštvu, ha, no, tak, dámy a pánové, pokud byste někdy náhodou ztroskotali s letadlem a našli ty sekery, co máme my, tak jsou rychle, jo, já jen tak, ale konec hejtění, a my se jdeme bavit. Takže o tom to je. Daj mu! Ha! No jo. Čuk! A je můj. Kluk jeden. No, ty! Už? Grázel! Poc! Ty vopice, hele, já si vezmu toho druhýho. Zastav, glume! Ty já... Mít tak kluk! Tak pojď. Nebo mojí palici. Kámo, normálně se o to postarám. Máš ho? Nice. Už ho mám. Nesmíme je tak rozsekávat, my jsme minule totiž úplně všechny rozsekávali. To byla prostě nekonečná všechno, tyhle. A oni pak nám víc schodili, takže teď musíme být ličtější, ale budeme je sekat pro tu zábavu. Ale v menším. Jinak nevím, jak Kiro přesně plánuje, jak se ubydlet, ale já bych to viděl, že se rozhodneme potom na místě. To určitě. Umři. Tak já si nalovím tady peříčka. Jo, tak já mám... Já jsem si vyrobil takový klacek pěkný. Chceš taky píchátko, ono je to docela fajn, ale... Zkombinuješ dva klacky, když tak. Čekaj. Tak jo, hele. Jo. Ale nevím, ono se to dá ještě nějak jakože vyupgradit. Ale já nevím, jak. Aha. Asi nemáme zrovna itemy. Na to. Electrical tape. Jo. Já totiž tam přidám kloty, ale... Třeba moc itemů. Dobrý. OK. Jo, dobrý. Můj pes, že... Co jsem to řekl? Můj pes řekl, že jsem na něj moc černý a jenom byste věděli, tak já mám Bosserona, což je takový trošku Rottweiler, něco mezi Rottweilerem a Dobermanem, takže je to skoro celý černý, ale já jsem na něj moc černý, tak prostě odešel. Tak hele. Wow, ty sekáš dříví dřevěným kopem, hustý. Kámo, to musíš umět prostě. Tak to... To je jinčí skill. Ještě mě napadnul tamhle ten place, ten vysutej, jak tam vidíš. Jak na to tak koukám. Ten ale tam by špatný. Se docela blbě dopravovalo dřevo možná. Já no. Ale zase dobře by se to obráňovalo, řekl bych. To jo. No tak ten les je tady, víš jak, takže. No jako nahoře, no. Čekaj, já to vezmu parkour. Jo, ale prostě Kiro. Snad si nezlamu všechny čtyři nohy. Oh shit. Myslím, že tudy to nepůjde. Myslím, že to tudy nepůjde. Je to... To na. Ale no tak.
Ale no tak. No tomu říkám pevnost. Tomu říkám dálka. Tak nic. Počkej. Tak nic, asi to nic nedělá. Hele, tamhle ta vesnice. I kámo, na to seru, to nebudu obcházet. Jako sorry, ale víš co. Co je moc, to je moc. Co je moc, to je málo a to je příliš, takže. Cože? No, tak, tak asi půjdeme na to místo, který jsem původně měl natyplý, no. Oka. A chceš bydlet na pláži, nebo jakože spíš uprostřed lesa? Nebo ne uprostřed lesa, ale jako na okraji, u pláže, v lese. Asi na pláži. Na pláži, jo. Tyjo, oka. Opravdě. Dobrá, dobrá. Protože mít blízko u sebe vodu je tady celkem fajn. No, upřímně, to je slaná voda. Takže to asi není moc výhra. Ale i tak, jako, můžeš se tam skrýt. Jo, a nebo odplout tady, že jo, úplně někam do prdele, jak jsme původně chtěli. Prostě útěk, sayonara, bitches. Kámo, na tom ostrově? To by bylo. Ale to by nebylo špatný. Kámo, ale tam než bysme natahali nějaký dřevo, bysme umřeli. Ale nebylo by to vůbec špatný, protože jsi úplně obrněn. Hledá si tam udělat takovou základnu, jakože... Hele, já myslím, že tudy bysme asi jako... Úplně jako asi neměli chodit, no, ale tak budíš. Špluňk! No fuj. Teď by se nám hodil ten náš raft. Jako jo, no. Tohle jsem nesnášel mimochodem lidi na moři. Když plujete a najednou vás ošplouchne vlna. A jsi ještě v takový tý hloubce prostě, že nemáš na dosah zem, ne? Jo, no. To je úplně nepříjemný. Úplně. Vždycky se lokneš slaný vody. Abych řekl pravdu, nemám potuchu. Kde momentálně jsem. Já chci udělat hop nahoru, ale ono to nejde. Ani si neotevřu knížku, abych si postavil raft z klacku. Ach jo. Proč? Proč si mi něco neřek? Ej tak, ale to je snad vtip tohle už. Strach. Kámo, to myslím, je nekonečný. Myslím, že vím, jak pojmenuješ tuhle tu epizodu. Ztracení cestovkou. Ty vole. Nejhorší cestovka ever. O, halo? Co tu je? Aha. Tady jsme svědkem průjezdné textury. Tady jsme... Co to je za bůh? Hele, já mám takovej dojem, že se jakože blížíme. Hej, počkej, zdá se mi to nebo ne? Je to sušina? Hej, to je sušina tohleto. To je sušina. Jsme na sušině. Někde dole, ale... Furt. Ale jsme na sušině. Jaj. Oh, díky bohu. Pojď. Počkej, je tady nějaký malý kamínek? Počkej. Tam budu. Op. Tam, au. Žabičky. No hele, dneska jsme stihli úplný hovno upřímně, protože... Už nesvítí slunko. Říkám, loď, balíme to. Balíme to. Uděláme si kamenný pádla a jedem. Tak ty máš to svoje mocný kopí. Kámo, ty ve té kopí, který... To by bylo jak v Benátkách, jak se odpichujou to tyčí. Bydlem. Kámo, je tady pro vás. To je tak všechno. Kámo, ale já mám něco lepšího na svícení. Zhasni to. Nebo vyprchá celý plyn. Jo, podívej na to. What the fire? Tak jo, hele, jdeme tady nahoru. Tady by to snad mohlo jít. Prostě půjdeme v lesem snad radši.
jdeme lesem. Ne. A uvidíme, kam nás cesty lesové dotáhnou. Přesně tak. Pojďte, Bobe. Jak jste to dokázal? Já jsem použil svou sílu. Čakru. Čaká. Okrem tohle je zapalovač, který chce každý kuřák. Protože on nevyprchá ten plyn nebo benzín nebo na co to je. Nekonečný. Hej, tak ale už tam neumíš ani vyskočit. Hele, jdi normálně tou stejnou cestou, akorát prostě musíš líp skočit. Bobechose. Musíš vytipovat takový to místo, který je nejdál, aby si byl nejblíž tomu. Ale kámo, já si vítím oběma rukama. Yes! Já mám zapalováč i louč, tak jo, jdeme. Tyba, já jsem světluška, kámo. Poser. Jinčí světluška. Nevím, kam jdu, ale někam dojdu. Find something to eat. Ale tady něco vidím. Jo, to je kámen. Jo, to je přímo okraj. Kmene. Kmeniště. Já mám něco pití? Mám. Určitě máš nějaký sodovky. Jsi ukradl v letadle. Kámo, my bysme plavali do konce našich životů. Jestli někdo napíše do komentářů, že tahleta hra by se v našem podání měla jmenovat The Forest, ale The Water, tak si s ním dám placák. A pak zjistíme, že vlastně hrajeme hru The Raft. No, jsme hráli předtím. There's the right place. No, to jo, no. To je přesně ten spot, který jsem hledal. Jsou tady dvě volby. Dá se říct. Už to můžeme stavit tamhle na pláži. A nebo až tam za tím kopečkem, kde je větší ta pláž. Já bych stavil tady. Tady u lodi, jo. Jo. Takový pirátský zátoce. Ty už jsem tady Bob Jose. Tak. Akorát by se nám tady furt spavnovali mrtví žraloci. Takže budeme mít prostě jenom takovou tu výstavní místnost, kde na těch trofejích budou viset jenom ty hlavy těch žraloků. Z toho by ale mohlo být jídlo, ne? Z tady z těch ne, kámo, to bych nejet, ani kdyby to bylo živý. Ta hvězdice tady. Jo, aha, to je. Kámo? Aha. Sakra. Mimochodem, co se s tím letadlem sakra stalo, že se rozletěly ty kufry až sem? Je, kámo, podle mě vystřelili nějakýho vesničana. A tento profik. Ale tady jsou nějaký fotky. Tady někoho pohřbili. June 80. Tyjo, to je z 82. tohleto. Ty vole. Wow. Pěkně starý teda. Proč tady všichni tahají tenisáky, tyhle? Tady byl nějaký tenisový nějaký zápas. Nějaký nároďák. Ne asi. To je Pyeongchang tohleto. Jsem si nepředstavil. Čímž no. Nechci říct, že ty vesničani vypadají jako no to jedno. Želva! Tady jsou želvy, které zabiješ na jednu ránu. Je mrtvá. Kam ať tě kousnu do prdele. Wow. No, takže. Takže chceš stavit tadyhle takhle, jo? Když to teď tak vidím, tak na skálce nechci bejt. Právě. Jako tak nějak si můžeš vybrat i spot sám, jo? To je v pohodě. Jinak to není daleka od dřeva. Mně se to popravdě líbí tam, pod tou
Na tom jako daleko? Na tom druhém břehu. To je docela dálka, ty. A nebo tady, no. Takhle pod převízkem. A budeme si chtít postavit vlastní dům? A nebo nějaký přednastavený? A já bych chtěl vlastní dům. Tak na to budeme potřebovat o dost víc místa. Ne, mně to je vlastně jako jedno, ale... Jako žádný větší domečky tady nejsou, než tam ta kabina, ve které jsme měli jakože sklad. Je. Ale tak to nám stačilo svým způsobem. No. Promiň, hraju s tebou. Postavil bych to tady někde. To je málo místa, vole. Ty vole, nevím, co chceš stavět, ale Empire State Building tady asi nepostavíš. Kámo, z betonu? Jako, proč ne? Ale tady je jedna z nejdůležitějších věcí, prostě kotlík. Kotlík. Hej, já bych se možná zabydlel tady, když je tady ten stán. Jo, bez starostí, že jo. Tak, Macu, máš to? Máme kotlík. Tady si vem ještě Mac. Máme kot. Máme kotlík, máme kotvu, máme stan, co víc si přát. Kámo, když půjdeme kousek dál, tak tam jsou kontejnery. Stan. Stan. Takže chceš zůstat tady, jo? Stanu. Když je tady takový pěkný place. OK. Tak jo, kde budeme teda stavit dům? Tady, kde stojíš, jako jo? Ne, to ne. Já bych ano. Chceš klovnout? No. Wow. Paní. Tak řekni místo. Tady. A víš co, zatím to teda uděláme jenom na takový ten obič. Bude to přímo takováhle bedna. Tak, to je kůňička na dřív, panečku. Ani nápad. Ne? Uděláme jenom tohle. Wow. Ne, ani nápad. A co tohle? No jo, to je... Co to je? To je o dost páčivější. No to je jiná. Že? No mám úplně si cítím jako doma. No tak jo, no tak... Tak 89, víš co, tak já tady připravím jako další věci a ty zatím musíš jít kácet. Okej. Okay. Jo, ale udělám ten... Tohle? Jsi na cooking pot? Teda respektive na... Fire? Jo, já tady postavím. OK. Dáte mi dřevo, nebo hodíte tam dřevo? Jo, hned. Počkej, ještě rock holder. Já možná jsme měli říct na začátku, že tuhle sérii videí budeme na přeskáčku. Jo, to je docela dobrý zmínit a mně chybí poslední klacek. Hned jsem zpátky. OK. Takže jenom abyste se nedivili, že kde je u Kiry druhý part, když tady bude mít první a třetí, tak... Přesně tak. Ty jiný party jsou potom u na mě. Konci budete mít odkaz na Riku v channel, tak tam stačí. Smetek! Černá, barevná, oranžová, žlutá. Ne, do knížky neléz. Vem si tohle. Kámo, ten má klacek tady, ten bacha na ně. Hej, co vy tady? Oh,
Ty kámo, já dostávám totální čočku. Ty nachmě. Prášky. Tak ze zádu do mě ještě někdo bude šít, jo. Víš co? Proč jsem na ně měl klace, když mám celou dobu sekeru, že? Se kterou se můžu i bránit, jen tak mimochodem, že jo? Kámo, ty ve... Hned jak... Tam si myslíš, že jdeš? Na strom! To ti nepůjde. Čiž nepomůže prostě. Kámo, jdu tam. Já umřu! Pan... Neumřeš, on umře. Ale máme ten klacek, co by nám chyběl. No hele, tak jo. Tak je sem natáháme všechny. Všechny do posledního. Pani, kde jste? Kde budem čekat? Kámo, oni zdr... Jo, tady. Tady je hojit na hromádku zatím. Já tady potom udělám nějakou takovou plošinku, víš co? Nic nevidím mimochodem, dám se toho panstva, jenom kdyby vás to zajímalo. Tak, tady hodíme tohle. Jo, jen tak jako... Ještě. Tady dám takovou pěknou věc dozadu za baráček. OK. Tak, ještě tady postavím... Co bych tady mohl všechno připravit? Dal jsi tam na sušení věci? Ještě ne. Teď tady budu sázet water kolektory. No už slyším, jak to tady padá všechno, to se mi líbí. Dám tady zatím 4 water kolektory, by mohlo stačit. Tak ještě jeden. Padá puráda. Tak, ještě nějaký kámen klacek by se mi hodil, ať je tam začnu spalovat. Co? Já doufám, že nám tady ten les bude znovu obrůstat, že kdyby ne, tak by byl smutný. Byl kiro. Smutný. No ty taky, protože bychom furt jezdili pro dřevo někam do prdele. Tak a jeden po druhým, netlačte se, na každýho se dostane. No tak. Už to cítím. No jo. Ne, a než jsme sem letěli, tak jsme nebyli kanibalové. To z nás prostě, to z nás udělala doba. Situace. To je prostě, už jsme tady hodně dlouho a... Já ne, jsme tady 2 dny doslova. Co na to můžeme říct, že? Prosím kreativní lidi, aby do komentářů zkusili vymyslet název leté společnosti, která nás dopravovala. My si pak stejně nejspíš postavíme ještě asi jakože svůj domek někde, možná. Jo, no. Takže, jo. Jinak je tady ziplina, jo, by the way, takže... se tady dá jakože přepravovat z ostrova na ostrov a tak jako. Už to roste. Tak, něco zajímavého ještě. Už zatím ne. Možná tady dám takhle jakože jednu. Druhou. Třetí effigy. Dobře, ještě čtvrtou. Radši i ze zádu. A pak budeme muset vymyslet i nějak tu zeď, případně tady. Tak, ale víš co, stlum toto světlo. Tak, my tady budeme zatím stavit a... Já jsem zvědavý, co z toho celkově vzejde a jak to bude vypadat, protože... Jo.
takhle se k někomu přistrat doslova rovnou ke stanu. Nevím, jestli bych byl nadšený. Každopádně tohle bude pro tohleto video úplně všechno, takže jo, pokud se vám video líbilo, určitě můžete nechat like, komentář, po případě odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Máš něco? Něco moudrého? Řekni, něco moudrého na srdci. Řekni, že jo. Mám. Super. Nelítejte do Pchochjangu, či jak se to sakra jmenuje, na tenisové závody a zápasy, protože potom skončíte na tomhletém ostrově, který se podezřele, ale jenom podezřele a malinko, přibližuje chováním zdejších, jak to říct, opic, mé barvě pleti. No to je jedno, mějte se krásně a tím se odara. A prosím, nenahlašujte toho, kdo za rasismus. Je to sranda. Jo, přesně tak. Uvidíme se u další videa. Takže zatím, čau. Čau.